zdraví vás Lucka a já vás vítám u mého dalšího zbrusunovýho videa. Je to teda po týdnu, což jsem ráda, že mi to takhle krásně vyšlo. Dneska tohle video se uděláme trošku informační, ať víme všechno, co chci, abyste věděli. Ale nebojte, budou taky knížky, a to dvě. Dneska ale ty knížky nestojí moc za nic, zrovna se mi nepovedly moc hezký vybrat, ale nevadí, i taky něco řeknu o tom. Takže, jako první musela jsem si udělat seznam, takže pojedu podle něho. Takže zaprvé tady mám mobil. Jak vidíte, už nejsem tak rozmazaná, tak příšerná. A to dělá to, že to nenatáčím na tablet, ale mám mobil, ultralibový mobil mám konečně. Takže super, natáčíme to na něj, je lepší zvuk, osvětlení, prostě všechno. Jsem za to neskutečně ráda, protože ten mobil už zbožňuju a mám ho teprve asi 3 dny. Opa, ho miluju. Takže to by bylo k mobilu, takže máme nový a budu stříhat ty videa, sice mi to nejde na počítač, už tohle video natáčím po druhý. A no času mi to nejde, takže budu to stříhat přímo na mobilu, což jsem zkoušela na jiném videu a na tom předchozím a je to úplně super, takže bezva, jsem nadšená, protože konečně to takhle můžu upravovat. No a teďka se vrhneme na bod číslo 2. Měsíční nej, poznámka. Takže bude to tak, jako to má i ostatní, bude to jeden, který bude mít společný. Měsíční nej, co to bude jmenovat, třeba září, listopad a takhle. Začíná, budu vám tam říkat nejlepší knížky z toho měsíce. Takže bude to začínat na konci října, jelikož jsem si září zapsala pod sebe knížky a nevím, který jsem četla v září a který v srpnu a který v ostatní měsíce. Takže to udělám tak, že to bude až od konce října. Tudíž video na měsíční nej budete vidět až na konci října a bude to na konci každého měsíce. Takže teďka to byl bod 2 a jdeme na 3. Uděláme to trošku rychleji, protože už mi nezbývá moc času a ještě se musím učit. Což je teda bezva. Vůbec se mi do toho nechce, jen tak mimochodem. Tak, 3. je tady obchod. V Trutnově je nový antikvariát, ale asi si říkáte, staré knihy, to není to nic pro mě. Pro mě taky ne, nebojte. Ale je tam prostě úplně spousta knih, jsou tam teda taky starší knihy, ale ten pán objednává i novější knížky, což je super. Minule jsem tam našla Upíří deník, který já naprosto zbožňuju, takže když budu peníze, čas a budu tam, tak určitě tam poběžím a budu hledat nové knížky, protože se to opravdu vyplatí. Tak, to je tohle. Možná, že udělám nějaký fotky, možná, nevím. Ono to tam je hodně maličký, takže se tam většinou vtěsnáme, když tam jsou ještě nějaký třeba starý papičky, tam chodí a tak. No, mluvím strašně rychle. Takže, jestli koupím nějaké knížky, tak vám je hnedka ukážu, to se nebojte. Takže, za 4. Mám tady poznámku knihovna fotky. Asi tak si říkáte, co to může být, no. Napadlo mě to jen tak okrajově. Každý pátek nejspíš budeme mít sezení v knihovně takový jenom kámošky, jakoby máme se bavit třeba o knížkách a i o jiných věcech. No a tak mě napadlo udělat pár fotek nebo i video třeba a uvidíme, jak to bude a když tak, kdyby se jim to i líbilo, tak by mohli natáčet se mnou třeba nebo si pozvu kámošku, která přečetla strašně moc knih, ta za život její vlastně teď 15 bude a přečetla přes 200 knížek, což je pro mě neuvěřitelné, 270 knížek, což je pro mě a pro čtenáře knížek úplně úžasný, protože ona čte rychlostí blesku, takže ona je prostě úžasná. Tak, to bylo k 4, ale to ještě přesně nevím, ta 4 to je jenom takový, že nevím, ještě opravdu nevím. No, za 5. blog. Mám nový blog, po název najdete v popisku videa, který dám hnedka po videu.
A samozřejmě tam budou knížky, které jsem přečetla, právě čtu a které jsem dočetla a recenze na všechny knížky, co jsem četla. Bude to, založila jsem si ho včera večer, takže tam ještě nic nehledejte, protože tam nic není ještě. Ale během, ještě dneska si tam chci napsat recenzi na dvě, na tři knížky a i více teda, protože se kouknu i na ty staré jakoby knížky, které už jsem četla, které jsou ve ostatních videích a tam třeba taky napíšu recenze. Uvidíme, jak mi zbude čas dneska. Tak, no a teďka už bych se konečně chtěla vrhnout na ty knížky, protože bude to neskutečně dlouhý video, ale jsem nadšená z toho mobilu a z toho, že můžu natáčet, takže určitě se vrhneme na knížky. Jako první knížku tady mám Krvavá romance, Věčná touha, což je dvojka. Takhle vypadá. Jedničku jsem vám ukazovala v minulém, v asi dvou předchozích videích. A tuhle jsem vám ukazovala už v minulém videu, že ji čtu. Byla jsem asi v půlce. No. Do té půlky to bylo jakž takž ještě dobrý, ale od té půlky se to strašně začalo podobat Upířím deníkům a Stmívání. Nevím, opravdu fakt nevím, co mě na tom bavilo, protože teď ke konci mě to absolutně nebavilo. Prostě ona se zamiluje do něho, on do ní a ona prostě, on je hrozně tajnůstkářský a ona to chce prostě za každou cenu zjistit, což je úplně stejné jako v těch Upířích deníkách. On jí řekne, že je upír a její kamarádka je taky upírka, takže se to všechno tak jako rozlouskne, no a nic. A jo, a potom klukovi jde ještě jeho jakoby bejvalá přítelkyně, která je taky upír a chce ho prostě jakoby zabít. Tak to je přesně ono, co bylo v Upířích deníkách. Jak v seriálu, tak v knížce a to se mi opravdu nelíbí. Někdo třeba jako, můžete si to přečíst určitě, jako nějak vám to nevyvracím, ale mě ta knížka samotná nebavila. Třeba vás bude bavit, třeba ne, kdo nečet Upíří deníky, bude mu to připadat super, mně to připadalo ze začátku, protože to ještě bylo dobrý, první díl taky super, ale prostě teď už, nevím, ke trojce a ke čtyřce se v žádném případě nevrátím, to radši budu číst jiný knížky. Takže to bylo k týhle, asi jsem drsná dneska, ale mám hroznou radost, protože dnesček mám úžasný den, můžu říct, takže bezva. Ale opravdu tohle nedoporučuji číst, ale je to všechno na vás. Když nebudete číst Upíří deníky, tohle si klidně přečtěte, je to samý. Fakt. Druhá knížka, kterou tady mám, je Lovkyně snů, Procitnutí. Vypadá nějak takhle. A je to také od autorky Temné vize. No, jedna knížka horší než ta druhá, bych řekla, protože téhle knížky jsem se opravdu vybrat už, tyjo, nemohla, to je hrozný. Tahle knížka mě strašně zklamala, úplně fakt hrozně mě zklamala, protože jedna kámoška mi říkala, jo, ta je bezva, já jsem u ní vydržela ty další tři ty další jakoby dva díly jsem přelouskala prostě úplně hned. A druhá mi říká, ježiš, to je kravina. A já tak jako čtu, že jo, to. Bože, to je fakt kravina. Já nevím, je to hlavně strašně špatně napsaný. Mně to třeba jako takovýhle vyhovuje, ale někomu, kdo prostě má rád takový to nahňásený písmo, prostě malinký a to, určitě se mu tohle nebude líbit, protože ta knížka všeobecně je taková prostě divná. Já nevím, ale je to prostě lovkyně snů, ona se propadá, holka se propadá prostě do všech snů ostatních lidech. A to se mi absolutně jakoby nelíbí, ten námět, ale někomu se to třeba bude líbit, nevím. Nedoporučuji číst. Radši si přečtěte Lola a kluk od Verlaine. Recenze je v pátém dílu, ale nebudu předbíhat, teď jsme u šestého dílu. A tuhle určitě nedoporučuji číst. Já nevím, mě se absolutně nelíbí, ale je to na vás, klidně si to přečtěte. No a to bylo všechno, takže já bych chtěla upozornit jenom ještě na ty pár, na těch pár bodů. Takže měsíční dej, nezapomeňte v říjnu posledního a taky blog. Dneska tam teda napíšu a uvidíme, jak to bude frčet. Takže, no a já se s váma asi rozloučím, takže jestli se vám tohle video líbilo a já doufám, že jo, protože já jsem sama nadšená z toho mobilu a to
Takže jsem opravdu ráda, že můžu, že mám tu možnost vůbec natáčet. Takže jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr nebo dislike, to je na vás. Jo, a kdyby vás něco napadlo ještě k té měsíční, ne něco úplně jiného, něco prostě, co vy třeba nechcete natáčet, ale tak chcete to třeba mě navrhnout, tak to napište dolů do komentáře, já se podívám na ty návrhy a budu hrozně ráda, nebo mi to napište na ten blog, a nebo tam bude i můj e-mail, takže klidně se můžeme dohodnout tam. Tak jo, takže já vám moc děkuji za shlédnutí a zase teda za týden. Ahoj!